zdravím u dalšího videa u mě na YouTube. Dneska to bude podzimní vlog. Teď si musíte říkat, ježiš, co to máš na hlavě, já jsem celý den měla drdol a chci si tady s váma dát suchý šampon do vlasů, protože moje vlasy už nejsou vůbec fresh. Vůbec. Dáme si společně suchý šampon do vlasů, protože asi si už dneska ty vlasy umeju, až dojedu dom. Asi to bude potřeba. Moje vlasy si žijou svým životem a já si tady s váma dám suchý šampon, abyste věděli, co se bude dít. Já jsem se teďka donalíčila a za chviličku vyjedeme s mamkou do Liberce. Dneska večer jdeme s kamarádkama ze základky do kina a já se hrozně těším, protože jdeme na horor. Je to Úsměv 2. Kdo máte rádi horory nebo nějak tak se jako pohybujete ve světě hororu, tak jednička vyšla 2 roky zpátky, pokud nekecám, a za mě je Úsměv nebo Smile jeden z nejlepších hororů, co za poslední dobu vyšel, a ta jednička byla úplně neskutečná. Já jsem teďka byla týden před státnicema, jsem šla sama do kina na Long Legs. To je taky takovej hodně podobný horor, jako je právě ten Úsměv, protože on je spíš takovej, ne že by tam byly lekačky, to jako samozřejmě taky trochu jsou, ale to jsou takový ty horory, které se vám úplně jako zaryjou pod kůži a vytvoří to ve vás takovou tu jako, necítíte se jako příjemně a tak, a hrozně moc lidí, nebo třeba můj přítel se mě furt ptá, proč koukám na horory, proč koukám na krimi, že to vůbec jako není nějaký hezký téma, nebo tak, já nevím, já to mám ráda, když nevím, co mě čeká v tom filmu, mě to napíná, já to musím dokoukat, miluju horory, miluju. Jsem ráda, že to kino dopadlo, protože spoustu mých kamarádek mi řeklo, že na to se mnou prostě do kina nepůjde, a včera jsme se s kamarádkama ze základky viděli, my se vídáme jednou za párkrát do roka a dohodli jsme se, že zrovna mají čas a že jako by klidně do toho kina šli, protože já jsem říkala, že bych chtěla do kina jít, takže jsme se dohodli. Ne, mě už dochází. Tak teď mi došel. No, ještě, že mám zásobu, že jo? Takže jsme se s kamarádkama dohodli, že dneska půjdeme do kina. Hrozně se těším. Já jsem na to fakt zvědavá, jaký to bude. Určitě vám dám potom zítra asi pravděpodobně vědět, protože to bude končit hrozně pozdě večer. No, ale každopádně dneska teda jdeme do kina na horor. Fakt se těším, protože je podzim, takže je to takový jako tematický. Já koukám vždycky na horory, hodně hlavně na podzim. Teďka ještě jedeme s mamkou do Liberce a zároveň chci koupit dárek mému příteli, protože on přijíždí teďka ve čtvrtek z Brna, kde studuje. A uvidíme se po 3 týdnech a má narozeniny, takže mu pojedu koupit dárek. Rozhodla jsem se, že koupím asi jenom nějaký oblečení, protože upřímně vůbec nevím, jako co mu dát, a myslím si, že třeba nějaký svetr nebo nějaký rolák by ocenil, a hlavně on vůbec svetry a roláky nemá a mně se to hrozně líbí, když kluci nosejí roláky nebo svetry na podzim, takže mu asi koupím to. Ať to tady nenatahuju, já si jdu nějak trošku ještě poupravit ty vlasy, jdu si je nějak učesat a ozvu se vám v Liberci. Hello, už jsme se vrátili z Liberce, za nějakou hoďku pojedu do kina. Sundám si na vás brýle, zase tady budu mít otlačený. Pamatujete si, jak jsem tady dřív točila snad všechny videa? To je hodně hustý. Každopádně v rychlosti vám ukážu, co jsem teda koupila příteli. Já začnu rezervédem. Já jsem mu chtěla sehnat nějaký hezký svetr, teďka na podzim. Jediný, který mi tam tak jako padl do oka, že je to taková barva, kterou podle mě nemá, si myslím, tak je tento, takovejhle. Má takhle. Má takhle zapínání, takže si to může klidně jako roztáhnout. Je to takovej, dejme tomu, svetr, rolák, nevím, jak to mám nazvat, ale je to fakt jako příjemný materiál. Na to jsem jako samozřejmě hodně hleděla. Myslím si, že to ocení, a potom jsem mu pořídila ještě mikšu, protože on je takovej hodně sportovní typ a spíš nosí jako sportovní oblečení, než že by právě nosil svetry nebo jako roláky a třeba kabát nebo tak, což mi se jako líbí právě, když kluci nosí. Tak ho to asi začnu prostě učit hold. Takže koupila jsem v Gapu mikinu a koupila jsem tuhletu a ta se mi velmi líbila. Myslím si, že mu taky sedne. Je to teda taková tmavě modrá s nápisem
úplně taková jako obyčejná, ale zároveň taková jako hrozně fajn si myslím, takže toť jsem koupila příteli k narozeninám a mamka tam taky vybírala pro něho dáreček, ale ten koupí asi až později. Já už jsem to chtěla mít hotový, chtěla jsem to mít už z krku. Byli jsme v Metísku a za asi nějakou hoďku jedeme teda s holkama znovu do Liberce, ale tentokrát do kina. Ozvu se vám v kině. Bye! Lucie z budoucnosti vám trošku vstoupí tady do videa, protože jsem teďka stříhala postupně už tenhle vlog a zjistila jsem, že se mi tenhle záběr, kdy vám popisuju nebo hodnotím ten horor, smazal, takže vám to natočím znovu, protože si myslím, že to za to stojí. Horor byl teda fakt neskutečný. Pro ty z vás, kdo se na to chystáte nebo jste na to chtěli, byli jste takový rozvyklaný, nevěděli jste, jestli jo nebo ne, určitě na to jděte. Za mě je to jeden z nejlepších hororů, který letos vyšly. Ještě ten Longlegs, jak jsem zmiňovala, tak fakt jako bomba. Ono u většiny hororu, to jsem taky zmiňovala na začátku, je hrozně těžký nejen u hororu, ale celkově u filmu obecně udělat ten film ještě lepší, než je ta jednička, a tady u toho úsměvu se jim to fakt povedlo. Jako ta Naomi, ta herečka, jak to zahrála tu hlavní roli, to bylo něco neskutečného. A ta kamera, celkově ty záběry, obraz, hudba, zase ta hudba, ta tam jako dělá nejvíc vždycky u těch hororů. A no, fakt jako úplně mě to vždycky dostalo do takový fakt jako tísně. A já vím, že někdo to třeba nemá rád. Já ty horory mám ráda a mám ráda, když mě to dostane do tísně. Mám ráda, když ten horor fakt má takovou atmosféru. Úplně vás to jako vtáhne do děje a přijdete si, že ten příběh pak žijete vy. No, skvělej horor, nebudu to už víc natahovat a my pokračujeme ve videu. Já vás tady zdravím, mně se bohužel vymazal i záběr, kde jsem vám ukazovala moje 3 oblíbené produkty teďka na podzim a chci vám to tady ukázat, takže vám to natočím znovu prostě. První vám chci ukázat tyhle 2 produkty na tělo a začnu tímhletím tělovým sprejem z Laše. Já jsem vám ho teďka pár dnů zpátky ukazovala na TikToku a v Reelsku. Je to tělový sprej z Laše, ale já vám říkám tohle to, když cítím, tak já mám chuť jim sežrat celý Laš obchod, protože tohle je vůně datlu, santálového dřeva a voní to tak unikátně, málo kdo tak voní a fakt jako tohleto je za mě vůně podzimní. Pro mě je tohleto moje signature vůně teďka na podzim. Fakt jako hrozně jsem si oblíbila tenhle spray. Když jsme u té péče o tělo, tak tady mám tuhletu kolekci tělových másel Mucumu, s kterýma má spolupráci Nora, moje kamarádka, kterou taky možná znáte. A nejvíc, ona má už 4 vůně dokonce a mě nejvíc voní tato Santal Elegance. Je to zase vůně santálového dřeva a je to velmi unikátní vůně, ono to hodně voní. Třeba můj přítel říká, že mu to připomíná kokos, ale je tam ještě sladký med, má to ještě vůni sladkého medu a tohle máslo. Já nevím, jako jestli to tam vidíte, ono to má konzistenci jako šlehačka. Jo, je to našlehaný jako mráček prostě, opravdu je to jako šlehačka. Hutnější konzistence, ale vůbec se toho nemusíte bát, protože já upřímně nejsem zastáncem takových těch krémů, co jsou jako hutný a který se nevsakujou a máte takovou vrstvu potom na obličeji nebo na pokožce. Tohle se krásně vsákne a já to třeba používám po holení, vždycky prostě večer to používám po sprchování, je to úžasný a já to používám i mimochodem místo parfému, protože ono je to tak intenzivní, ta vůně, že mě to úplně bohatě stačí si takhle dát na krk, takhle na místa, kde jsou pulzové body a mám to místo voňavky, takže tohle za mě must have. Ještě jedna věc. No to jsem si tady vzala moji kabelku, protože tu věc nosím furt v kabelce. Je to antibakteriální gel, jo, a vy si řeknete, proč? To není jen tak jaký. Musíte znát Anešku, no so funny Annie, ona má svoji kosmetiku a já teďka používám na podzim neustále antibakteriální gel s vůní Pumpkin Spice. Tohle taky, velmi intenzivní vůně a jako kdyby tohle byla vůňavka, já jsem to říkala i v tom videu na Reelsku, tak já bych to celý vyprodala, protože to je taky hodně taková, všechno si to napatlám teďka, je to taky taková hodně intenzivní vůně, ale jako tohle, já to cítím. A hnedka mám jako podzimní náladu, protože tam je cítit skořice, dýně, všechny tyhle ty vůně, co jako mám asociovaný s podzimem.
bomba. Tohle jsou moje top 3 oblíbené produkty teďka minimálně za říjen, ale je mi jasný, že je budu používat i v listopadu. A jako poslední, velmi rychle vám chci jenom ukázat knížku, na kterou se teďka těším, protože ji budu číst teďka v listopadu. Tematicky 9th November od Colleen Hoover. Já jsem za poslední 2 roky přečetla It Ends With Us, It Starts With Us. Takový ty 2 předchozí, to jsou takový klasiky, co fakt jako četli skoro všichni, protože byly hrozně hypovaný ty knížky a oni jsou krásný. Jsou teda velmi smutný, je to fakt smutný příběh, ale Reminders of Him si myslím, že zná méně lidí a ta se mi ze všech líbila nejvíc. Fakt jako ten příběh mě tak vtáhnul, hrozně mě to bavilo číst. Já jsem ji četla v létě, když jsme byli s holkama v Albánii na dovolený a mám ještě koupenou Ugly Love, tu jste mi hodně doporučovali. Ale teďka na listopad mám tuhletu. Já jsem si ji kupovala, přesně si to pamatuju, minulý prosinec a říkala jsem si, no prostě teďka jako v prosinci, v lednu to číst nebudu, protože jmenuje se ta knížka 9th November, takže prostě si to budu číst až příští podzim. A už je tady další podzim. Už nastal čas na tuhle knížku, to je prostě taky šílený, jak ten čas rychle letí. Pojď se ukázat honem, když dlouho nikdo nebyla na videu, viď? Mám skvělý ponožky s beruškama. Dejzínko. Myšičko moja. Moja láska chlupatá. Jediná. Jsi takový tygřík, viď? Jsi takový tygřík. No, takovej. Pojď ke mně, pojď se pomazlit. Pojď ke mně. Pojď takhle ke mně tady, pojď. Pojď takhle ke mně, honem. No, ty moja malinká. Miminková. No já jsem se potom večer rozhodla, že si napustím vanu, kterou si teda taky napouštím, tyjo, jednou za měsíc, maximálně 2x, ne tak často. Tady jsem ještě vanu myla, protože veřejná stížnost na Radka Štrincla, na mýho tátu, protože on si po sobě neumije vanu. On si taky napouští často vanu, ale pak si to neumije a vždycky to zbyde na mě nebo na mamku. Tohle je naše zásoba bomb do koupele, mám tam z Laše, různý značky, ale nejvíc teda z Laše, nádherně to vždycky provoní celou koupelnu. Já vybrala tuhle tu řady Pumpkin Spice, taky od Anešky, tu skořicovo-dýňovou, nádherně voní. A pod tekoucí prout vody jsem dala ještě tuhle tu pěnu do koupele, která je taky skořicová a ta je z Laše. Tu vanu fakt musím mít náladu, protože někde mám dny, kdy si dám vanu, ale já tam nevydržím v té vaně tak dlouho. To mi schválně dejte vědět, jestli jako máte rádi vanu nebo ne. No a tady vám ukazuju můj oblíbený koutek v pokojičku, kde mám takhle lampu, moje svíčky, Yankee Candle. Já jsem si teda tentokrát zapálila Sleepy od Laše, což je levandulová vůně. Tuhle tu řadu mám hrozně ráda. Mám i takový tělovej krém, je fakt skvělá, taková uklidňující. Potom jsem ušla teda jenom spát, pomazala jsem kočku a další den ráno jsme vyrazili na takový výlet s kamarádkama, já se stavila ještě v DMku a koupila jsem si tento vánoční set Juicy Bombu v DMku, no a potom jsme teda vyrazili na procházku. Byli jsme se teda projít do sportovního areálu Srnčí důl a já bydlím kousek od Jablonce, kousek od Liberce a já jsem tady za celý svůj život nikdy nebyla. Nevím, jak je to možný, ale je to tak, prostě jsem na tohle místo nikdy nenarazila, holky mi ho ukázaly, vyvenčili jsme i Besinku, což je pejsek od kamarádky a fakt to bylo hrozně příjemný. Aspoň mám nový oblíbený místo na procházky a věřím, že tady budou procházky krásný i v zimě, až tady bude všude sníh. Dejzinko, jsi se na mě těšila? Jo, ty jsi se takhle těšila? Máme tu další den, já musím zase zapnout světla, protože vy byste mě jinak neviděli, jako venku už se zase stmívá. Máme asi 4:30, já se zase sundám brýle, protože jsem zjistila, ty moje brýle dělají modrý odlesky na video, takže až vás to úplně neštve, tak se radši sundám, ale je 4:30 a venku už se stmívá, jako tady vám natočím moje okno. Venku už se stmívá a tady je úplná tma. Zase takhle na to umělý světlo, bohužel. My jsme měli dneska s kamarádkama takovou podzimní procházku, bylo to hrozně fajn a já jsem byla poprvé v Srnčáku, což je tady kousek od nás, kde bydlíme. Já tam byla úplně poprvé a zjistila jsem, že to je fakt jako nádherný místo takhle na procházky, takže tam asi budu chodit častěji. Já jsem jinak byla teda dneska i v DMku, točila jsem video, pojďte se mnou do DMka na TikTok a na Instagram. A víte, co jsem tam objevila? Oni mají teďka novou limitovanou kolekci Juicy Bombu, těle těch lesků, to jako určitě znáte.
a mají 5 nových vůní. Mají mandarinkovou, marshmallownovou, opražený mandle, sladké jablko a candy cane, jako takový ty cukrátka vánoční. Já mám fakt radost, že jsem to sehnala, protože oni to tam normálně museli naskladnit, protože jinak by to bylo hnedka fuč, takže jsem měla štěstí a určitě na to budu natáčet video na TikTok a na Instagram do Reelska, takže těším se, až to budu zkoušet. Stálo to 189 korun, myslím, ale jako je jich tam 5 a oni jsou fakt dobrý, ty Juicy Bomby, fakt mám jako ráda. Dneska mě už teda jenom čeká návštěva přítele, který přijede po 3 týdnech z Brna a má dneska narozeniny. Dneska se uvidíme, předám mu dárek a budeme dneska spolu a zítra nebo pozítří se vám ozvu, protože chceme mít taky nějakou další podzimní procházku, uvidíme, co vymyslíme, takže se vám zase ozvu. Máme tu další den, jsme zase na procházce a v lese. Tohle je prosím vás realita, jo, takhle vypadám nenalíčená, ale jsme na houbách. To ani nebylo naším účelem, my jsme se chtěli jenom projít, ale všude jsou houby, takže to prostě tady nemůžeme nechat, tamhle vidím další. Majinkata. Jsme na houbách, tohle je můj fit, dveští. Prostě takhle v přírodě. Jako tady jsou samí, ale už jsou prostě volezlí, no. Jsou volezlí, ale je jich hodně. Já miluju sbírat houby a donedávna to bylo tak, že jsem je jenom ráda sbírala a nejedla jsem je, ale postupem času, jak se mi mění chutě, tak už začínám i ty houby jíst. Vždycky, když jsme byli na houbách a byla jsem malá, tak táta vždycky šel, někde viděl houbu a říkal, tady si myslím, že někde bude nějaká houba, abych ji našla. Hledání houb a sbírání kaštanů jsou moje nejoblíbenější aktivity na podzim prostě. Fuj, podívejte se, jak mám špinavý normálně prsty z toho, jak jsme sbírali ty houby. Oh, no tak ta pravá, to je hrozný, to si jdu hnedka umít, ale chtěla jsem vám ukázat. Teďka jsme dorazili. Tady máme tu plnou igelitku, my jsme tam potkali pána. My jsme ani, prosím vás, jak jsme šli na tu procházku, tak my jsme ani neměli igelitku, košík, nic. My jsme vůbec nevěděli, že jako bude tolik hub. A naproti nám šel pán a dal nám takhle igelitku, takže my to jdeme čistit teďka. To zas půjde na stories. Přestaň! Nepůjde, já to točím. Bez zvuku, ty. Máš tady překvápko, pojď se podívat. Pojď se podívat. No to si děláte srandu! Dejzina chce vždycky takhle drbat zadek. Dejzinko. Ti na mě takhle špujíš komín. Další den a další procházka do lesa. Tentokrát jsem si vzala sebou i košík, ponaučila jsem se. Dny, co jsem vám točila vlog, jsem fakt chodila hodně na procházky, tady jsem si točila dýni u sousedů. Hi, já vás tady zdravím, máme další den. Dneska už je neděle, já jsem se vám včera vůbec neozvala, protože jsme měli takový posezení rodinou, sešlo se ještě s rodinou od přítele. Ještě jsme tak trošku dooslavili jeho narozeniny. Měli jsme dort a bylo to takový příjemný posezení. Každopádně dneska už je neděle a já jsem se rozhodla, že půjdu zase do lesa. Jako měla jsem moc dobrý oběd, měla jsem takový steak s rýží a teďka jsem se rozhodla, že se půjdu projít, protože za chviličku ono se to nezdá, ale fakt jako teďka už zapadá to slunce hrozně brzo a za asi nějakou hoďku a půl se už bude stmívat. Snažím se každý den hýbat nějaký ty procházky, dodržovat, tak jsem se rozhodla, že půjdu prostě takhle sama do lesa. Vzala jsem si už košík, poučila jsem se z minulé, kdybych na nějaký houby narazila, tak ať je mám kam dávat a dáme je potom babičce. Jdu se prostě projít, protože dneska je fakt nádherný počasí, tak jsem toho chtěla využít a jdeme do lesa. Našla jsem první úlovek, tak schválně jestli bude v pořádku, jako měla by být. Schválně jestli bude v pohodě, no jo, je krásná. Trošku teda už jako trošku volezla, ale no i když ty jo, nevím, jestli tady to už není, jestli už to není trošku plesnivý, ale dobrá známka, budou tady. To je trošku zase jiná část, než kde jsme byli předevčírem, ale tohle asi bude plesnivý, no. Pár kroků a je tady další, ale ta už bude taky podle mě taková, no i když ta jde, ta asi nebude, no tak dobrý. No tak tenhle, ten je úplně ukázkovej a roste přímo takhle ze stromu, no tak ten je krásný. Ten je nádherný. Další, nádherný úplně, čekáte, já musím takhle úplně, yeah. Ježiš, ten je nádherný. Teďka se drápu tamhle nahoru, protože chci jít ještě na rozhlednu, jsem se rozhodla, tady je kousek od tohohle lesa, ale jako já mám radost, jako
Jsem fakt ráda, že jsem se ještě šla podívat do toho lesa, protože to bych si neodpustila, kdybych tyhle nádherný hřiby tady musela nechat. A no, jdu nahoru. Tak už mířím, už jsem na cestě, mířím na rozhlednu, potkala jsem tady takový pár a ptala se právě, jestli jsem našla houby, tak jsem jim to ukazovala a já vám musím říct, když kdekoliv jsem, někde na výletě v přírodě, nebo třeba teďka tady v lese na houbách, tak to jsou tak milí lidi. Já vždycky mám fakt štěstí na milí lidi, co pozdravěj, pokecáme, ani se neznáme, ale prostě prohodíme pár slov takhle v lese. Hnedka mi to udělalo lepší den. Koukejte, zase, já jsem prostě po cestě tady, kouknu a vidím prostě zase a musím jí vzít, protože mi je líto a nenechám jí tady. Nádherný. Koukejte, to je dobrý. Zase to měla být jenom krátká procházka a mám plný koš. No tak tohle to je krásný. No já už teda vyrážím z lesa domů, bylo to nádherný, fakt mi to udělalo mnohem lepší den a to je prostě přesně to, že pokud máte jako já na podzim špatný nálady, nic se vám nechce dělat, já to mám takhle furt, tak moje dny vypadají přesně takhle, jako v tomhle vlogu, já jdu na procházku, snažím si to nějak romantizovat ten podzim a ono vám fakt, věřte mi, ono vám fakt bude hnedka mnohem líp. Já to vím, já to znám, za jako poslední 4 roky to dost vnímám, že jako jakmile je hnusný počasí, ono to je fakt klišé, protože to říká hrozně lidí, ale jakmile je fakt hnusný podzim, je fakt zima, mlha, je jako hnusně vyloženě, tak já nemám náladu na nic. A to ty moje podzimní dny vypadají tak, že já jsem fakt doma, koukám jenom na seriály, na filmy, anebo maximálně, když fakt mám náladu, tak jako jdeme někam, já nevím, na bowling nebo něco, nějaký aktivity jako ve vnitřních prostorech, ale proto mám radši, když ten podzim je takhle krásný, když je nádherný počasí, můžu jít na procházku, můžu se jít vyvětrat, pak člověk přijde fakt úplně na jiný myšlenky, úplně nejlepší je fakt úplně vypustit ten mobil, nebejt na tom mobilu, třeba jako já chápu, třeba někdy si pustím i podcast nebo tak, ale ono je fakt někdy kolikrát lepší nebejt ani neposlouchat ten podcast, ani neposlouchat ty písničky a jenom prostě bejt venku a být. Jenom prostě být sám se svojí hlavou a já vím, že ty to musí znít úplně někomu třeba jako šíleně nebo někomu to musí znít úplně jako nevím, že jako několikrát jsem tohle slyšela a dost se to jako opakuje ve videích, ale ona to fakt je pravda, jako mě to kolikrát tak pomůže, když jsem jako sama se sebou, sama se svojí hlavou a to je prostě nejlepší, takže konec tohohle debatního okýnka, já mířím domů, dáme si masku na obličej a už se těším a jdem na to. Tohle je problém lidí, co máme dioptrický brýle. Koukejte, co jsem přinesla. Koukejte na ten západ, ten nádherný. Já vás tady zdravím, máme další den, dneska už je pondělí a já jsem se právě teďka vrátila z Liberce, kde jsem byla na nových nechtech podzimních. Mám fakt radost, protože moje nechty už to opravdu potřebovaly. Já mám vždycky nechty třeba měsíc mi vydrží, jo. Já chodím fakt až po dlouhý době, protože si vždycky ty nechty chci užít a točím vám vždycky na Reelsko a na TikTok video Pojďte se mnou na nechty, kde mám takový bližší popis toho, co s těma nechtama jako provádíme a koho by to zajímalo, tak se mrkněte, já mám teda radost, nechty vypadají takhle. Nechala jsem si udělat takový hnědý ombre, mám normálně jako mléčný podklad a přesto jsme hodili ještě takovej ten jako lesklej prášek. No myslím si, že to je fakt zajímavý, já jsem to viděla někde na Pinterestu, jako většina těch nápadů mám vždycky z Pinterestu. A mimochodem, když jsem byla v Liberci, tak jsem se rovnou stavila pro moji oblíbenou gejšu. Když už si dávám gejšu teďka v Liberci, tak si dávám mléčný čaj, který fakt jako je teď můj oblíbený. Já jsem totiž předtím vůbec mléčný čaj nepila a pila jsem jenom ty ovocný, ale ty mléčný, musím říct, jsou fakt skvělý a jsou výborný, jako i ten taro, ten je takovej fialovej. Tohle to je konkrétně jasmínovej a myslím, že jsem jednou od někoho ochutnávala a fakt jako je výborný teďka na podzim. Měla jsem i jejich nějaký signature se jmenuje
A to je taky nějaký jako lískovej oříšek, jasmín a ten jejich klasický brown sugar. No fakt je mají výborný, já si vždycky dávám teda tapioku takhle a liči žele. To je moje klasika. No každopádně už jsme na konci tohohle videa. Já moc doufám, že vás tento podzimní vlog bavil. Snažila jsem se tady dělat fakt takový jako podzimní aktivity, abyste díky tomuhle videu měli i vy podzimní atmosféru u vás. Doufám, že vás to bavilo. Já budu moc ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu, ať už napíšete něco do komentářů, lajknete tohle video nebo mi dáte odběr. Pro lepší karmu mě můžete sledovat i na Instagramu, na TikToku a já se na vás budu moc těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště, papa.